V sobotu 27. srpna jsme v Dolních Dunajovicích s naší kamerou zastihli krojovaný průvod. Ano, jsou zde hody. Stárci si právě přišli pro stárky. A proto je čas vám je blíže představit. Jelikož jsem stárkoval vlastně letos je to po třetí, stárkoval jsem v roce 2012, 2014 a vlastně letos, tak jako je to úžasné, je to skvělý pocit, když máte za sebou ten strudl toho průvodu, je to takový, je to nepopsatelné. No. Se vlastně oblečou do kroje ti bývalí krojovaní, kteří normálně vlastně na ty hody se třeba neoblečou, jo. Ale u příležitosti toho výročí se vlastně do toho oblečou, do toho kroje a chci si to užít. Stárkou pro mě znamená být s kamarády, poslouchat skvělou muziku, kterou mám ráda, nosit tohle krásné oblečení a je to taky i o starostech. Protože jak už jsme starší, tak musíme vlastně dohlížet na ty kaštánky, starat se o ně, vést je k tomu, aby věděli, co mají všechno dělat, jak to mají dělat a takhle. Jsem stárkem druhým rokem a kolem folkloru se pohybuji asi 4 roky. Baví mě náš kolektiv, jsme skvělí kamarádi, scházíme se minimálně jednou do týdne a baví mě tanec, zpěv, víno. Ke kroji mám vztah takový, že od malička jsem vlastně chodila do dětského souboru, ale v kroji jako stárka chodím vlastně 5 let, zhruba od mých 16 let. Pozici druhé stárky dělám poprvé, je to teda poprvé, a byla jsem vlastně už dvakrát hlavní stárka, jinak normální jsem patřila do kasy. Dnešní hody však nejsou jen tak ledajaké. Co je na nich výjimečného, nám stárci rádi prozradili v dalším rozhovoru. Dnešní hody roku 2016 jsou vyneště tím, že se slaví 70. výročí hodů. Vlastně je to po 70. co se tady konají hody od roku 1946, kdy se to vlastně tady osídlilo obyvateli ze celého Slovácka, co se týče Podluží, Hanácké Slovácko, Kyjovsko. A vlastně po té válce vlastně byli odsunutí ti Němci, co tady byli, co tady vlastně žili. A nově se to tu vlastně osídlilo tady těma to obyvatelema z toho Slovácka. Takže vlastně tohle byl vlastně ty hody byl takový první věc, kterou jakoby tady začali dělat, jo, určitě měli to zažité z těch dědin, kde bydleli předtím, tak určitě to chtěli, aby to bylo tady. Tak si myslím, že vlastně takhle vznikla ta tradice těch hodů, ale to si to vlastně po 70. Určitě jsme počítali s velkou návštěvností, větší než loňské roky, a což bude přínos pro nás a vlastně i plus pro nás. Je to sice víc práce, ale zároveň větší výdělky, větší zábava a poznávání nových lidí. Takže jsme za to velice rádi. Měli jsme z toho strach, protože prvně jsme nevěděli, kolik lidí by přišlo, kolik by lidí chtělo přijít. A vůbec jsme takhle o tom nevěděli. Pozvali jsme všechny stárky a vlastně lidi, co chodili v krojích dříve. A poprosili jsme, aby se vlastně k nám přidali, aby to udělali ve větším, když už je to výročí. Aby nám vlastně s tím pomohli, aby to bylo takové pěkné. Protože je to 70 let, ve mně zbuzuje emoce takové, že jsem vlastně pyšná na to, že jsem v tom kroji a můžu reprezentovat, bavit lidi a prostě udržovat tu tradici tady v té obci. A k tradici patří také kroj, který má v Dolních Dunajovicích jednu zvláštnost, kterou nám prozradil první stárek Pavel Karlík. Náš kroj je vlastně mix dvou krojů, prakticky bych to tak řekl. Je to vlastně kluci mají kroj podlužácký a holky vlastně kyjovský. Je to vlastně dopad toho, že tady ty obyvatelé jsou vlastně z těch různých regionů, jo. A myslím si, že spousta těch lidí je tady prostě z Kobylí, z Hovorán, jsou tady z Lanžota, jsou tady lidi jakoby z Břeclavska. Takže ten mix krojů se tady ustalil takhle. Já bych teda řekl, že u těch holek ten kroj je ten kyjovský už i z toho důvodu, že vlastně po té válce ti lidi chtěli ty hody tady mít. A samozřejmě každý neměl ten kroj svůj, jo. První ty hody tady probíhaly v různých krojích, jo. Dá se říct, prvních 10 ročníků bylo v různých krojích. Byly tady kobylské kroje, jo. Byly tady kyjovské, hovoranské, jo. A vlastně pak se to ustalilo na tuto verzi. A vlastně u kluku je toto Podluží a u holek to Kyjovsko. Ne každý zná tradici hodů, zvláště ve velkých městech je to dnes věc neznámá. Proto jsme na závěr reportáže poprosili ještě o krátké vysvětlení, co to být stárkem a stárkou vlastně znamená. Povinností stárky na hodech je hlavně bavit lidi, tancovat s lidma,
starat se vlastně o celou chasu, pomáhat jim, dávat jim různé úkoly, aby je plnili a mohli vlastně bavit celý ten taneční parket. A taky to obnáší přípravy na ty hody, což jsou sóla, chystání mašliček, vybírání těch sol a jiné. Hlavní povinností stárka je neopít se do 8 hodin, určitě. A pořád vypadat nějak slušně, být čistý, ten kroj nějak neušpinit, tancovat, nesedět a hlavní povinnost, tancovat.